Začátkem roku 1756 se v rodině arcibiskupského houslisty v Salzburku narodil syn. Jeho matku to stálo málem život. Tehdy bylo filozofu Kantovi 32 let, skladateli Haydnovi 24 let, malíři Goyovi 10 a básníku Goethovi 7 roků. Tím chlapcem byl Wolfgang Amadeus Mozart. Malý Wolfík si nejraději hrál pod čembalem. Stačilo ťuknout do kláves, aby ho to odvedlo od hraček. Začal a uměl. Přišel na svět hotový. Po městě šel hlas, že to, co provozuje malý Mozart, je proti přirozenosti a tím proti Bohu. Učinil snad Bůh v Salzburku zázrak? Jeho eminence pan arcibiskup přikázal dostavit se s chlapcem na zámek. Otec tak učinil. Odtud byl již jen kousek do Vídně. Wolfík odjel dobýt svět. Chvíle přijetí na sebe nechala čekat, neboť veličenstva jen vzácně mívají čas a ještě vzácněji náladu. Pozoruhodně se tu tenkrát seskupili všichni, kdož budou určovat Mozartův úděl až do konce. Arcivévoda Josef, Marie Terezie, Leopold, Ferdinand i princezna Antoaneta. Vídeň znamenala střed Evropy. Středem světa byla Paříž. Žilo se ve francouzském století. Éra kočujících zázračných dětí tehdy vrcholila. Malý Mozart tomu měl nasadit korunu. Kočovný život, útrapy cest, vypjaté studium, náročné koncerty a celý rejstřík nemocí zanechal v jeho křehkém těle trvalé následky. Ve 12 letech složil první operu La Finta Semplice. 2 hodiny hudby. Salzburský arcibiskup přijal Wolfíka jako stálého koncertního mistra a zároveň ho s otcem poslal na studia do Itálie. Domovem špičkové hudby je Itálie. Ovládnout vrcholy hor vyžaduje poznat tuto zemi, říkal otec. Po návratu se přišli poklonit již novému velmoži. Ten měl pro ně jen urážlivé onikání. Pryč odtud okamžitě za každou cenu. Na cestách prožil Mozart 15 let. Téměř polovinu svého krátkého života. Po smrti své matky zůstal sám v cizím světě. Byl v koncích. Neměl již ani na cestu. Návrat do Salzburku se konal s oklikami. Nesmrtelná císařovna Marie Terezie se přeci jenom odebrala na věčnost a panování se chopil nedočkavý Josef II. Město Vídeň žilo od koncertu ke koncertu. Josef II. Zrušil nevolnictví, dal vybubnovat toleranční patent a Mozart skládal operu Únos ze Serajlu. Příliš mnoho not, příliš krásné pro naše uši, vyjádřil se císař po premiéře. Ve Vídni Mozart bydlel na Petru, u Božího oka. Nejdražší tatínku, potřebuji váš souhlas ke sňatku.
učiňte mě šťastným. Papa Mozart odmítl. Svatbě tím však nezabránil. Konstanci Weberové bylo 20, Mozart byl o 6 roků starší. Novomanželé žili v improvizaci ode dne ke dni. Dnes bohatí, zítra chudí. Ona hračka, on dítě na dlani Boha. Styk mezi Mozarty téměř ustal. Amadé již do rodného města nikdy nevstoupil. Ve Vídni hvězda maestra Mozarta stoupala. Jeho klavír se denně stěhoval po palácích a divadlech. Byl na roztrhání. Mozart ani neví, co si pes z rukávu. Přichází ke všemu zadarmo. On si jen tak hraje. Nic se neutají. Amadé oznámil divadlu, že dokončuje Figarovu svatbu. O čem se nesmí mluvit, o tom se rozhodl maestro zpívat. Po 9 reprízách byla opera stažena. Mozart stál znovu bez zajištění. Vídeň je tvůj hořký osud, bědovala Konstanc. Jen ať se vídeňáci nedomnívají, že jen kvůli Vídni jsem na světě. Členové orchestru, společnost znalců a milovníků hudby si vás, Wolfgangu Amadé Mozarte, dovolují pozvat do Prahy. Potřeboval odpočinek. Praha mu ho mohla nabídnout i uhradit. Pozvání zařídila Josefina Dušková. Hudba předešla do Prahy svého tvůrce. Skládám pro salony a tady mě zná i ulice. Brzy. Vlastně ještě ten večer pochopil. Moji Pražané mi rozumějí. Kanovník Ungar Rafael provázel Amadea s ženou Konstancí Klementínem. Ukázal mu možná i uchráněné sbírky alchymistických příruček, i Husovy rukopisy a malované kancionály. Staletí bloudil Evropou obraz famózního svůdce Dona Juana. Nyní stanul před Mozartem. Génius obhlížel démona. V říjnu 1787 byl Mozart opět v Praze. Kočár zastavil před malým hostincem u Tří lvů. Odtud měl blízko do divadla. Naproti v Platýzu se ubytoval libretista da Ponte. Amadé třikrát odložil premiéru. Klid, klid, to je to, co potřebují, opakoval Josefině Duškové, když ji doprovázel zahradou viničné usedlosti Bertramky. Da Ponte musel během zkoušek do Vídně a Mozart zmizel. Marnil čas s pražskými flamendry. Synkovi z braslavského kantora, Josefu Heuslerovi, věnoval motiv D-moll. Do divadla se vrátil, až když mu slíbili, že nad stůl umístí nápis. Zde jedl, pil a skládal Mozart, jmenovitě řízek, víno a Dona Juana. Stále chyběla uvertýra a premiéra byla na krku. Za 4 hodiny v noci před premiérou vzniklo 292 legendárních taktů.
Má ruka načisto a bez oprav zapsala, co už v hlavě bylo hotové. Opera oper mohla být zahájena. Moji Pražané mi rozumějí. Když opadlo napětí, Mozart měl možnost Prahu si prohlédnout důkladněji. Není pochyb, že citlivým průvodcem byla paní Josefina Dušková. V jejím doprovodu ho zavedly kroky jednoho listopadového odpoledne i na Strahov. Usedl, zaklonil hlavu na chvíli a dotkl se kláves. Proti ženské lsti jsou i bohové slabí. Mozart slíbil paní Josefině virtuózní árii. Aby nevyšla na prázdno, zamkla ho v zahradním altánu. Ještě ten večer paní Josefína árii Bella mia fiamma provedla prima vista. Po návratu do Vídně Mozart vytáhl Dona Juana jako své eso. A přesto prohrál. Pokolikáté již. Finančně se mu nevedlo dobře. Jeho výlety se zaměřovaly na lov všelijakých honorářů. Při jedné takové cestě opět projížděl Prahou. Paní Josefínu však nezastihl. S panem Duškem poobědval v malostranském hostinci. Pak spěšně opouštěl město, které ho milovalo, a směřoval za dalším nejistým cílem. Teprve když Vltava odnesla na hřbetě svých vln další dva roky, přijíždí Mozart znovu. České stavy objednali u skladatele korunovační operu. Jsem blíze k smrti, milý Dušku. Bohužel konec nastává dříve, než mi bylo dopřáno radovat se z mého nadání. Císař neporozuměl Mozartovu géniu. Opera s fanfárami propadla. Io ti lascio, o cara adio. Snad tato slova patřila i Praze. Té, která mu tehdy rozuměla, která ho milovala, která žila jeho hudbou. Opouštěl ji naposledy. Před Mozartem ležel jen čtvrt roku života. Kde kdo se bojí smrti? On nemusí. Nesmrtelnost je jeho nadějí a jistotou. Zpráva o Mozartově smrti přivedla k tryzně do chrámu svatého Mikuláše v Praze na 3000 lidí.